Natočiť. Natočiť. Moc jsem se na tohle co tady těšil, ale vyhrkli mi tam až slzy, když jsem viděl ty naše předchůdce, co dokázali, to my jsme byli úplně břížilové. I když jsme udělali hodně věcí, ale co ty lidi před námi udělali, to je úžasný. Můžem? Já myslím, že můžem. Nakreslil jsem hodně slušných věcí. Neříkám krásných, ale takových slušných. Ať to byly závodní motocykly pro Frantu Šťastného, anebo pro ty soutěžáky. My jsme se projeli trošku tam nahoru.
jo? A na nich jsou dobré kumy. Ale...